Aleš Štakáč proti něm Ford Plus. Na druhý volný kurt Palas Malios Pihera Trojan a na třetí volný kurt Zvěřina druhý. Dostaneš kartu. Akorát Střešovickou tour. Jinak teda u chlapů na první volný kort dvojice Bočarázek proti nim Plachý Germán. Já mám, nebo já mám. To mi udělal hlava. A to prdě, ale. Zachraň toho, prosím. Máš tady kolu točenou drobku. Kola točená? Já jsem chtěl ale kouk v tom. Kouk v kouli, v kouli není teda. Drobku. To je výborný, furt přes hlavu, je to lepší mnohem. To je výborný, ale já nechci dát... Dlouhou plachtu na hlavu, on to honí jeden nahoře. Excelentní úder, par excellence. Co? Kde jsem dal tvůj aut? Ty vole, jedno ne. Že to nechci říkat řešit, ale mě to trápí. Dlouhou plachtu na hlavu, strašně funguje. To je beďar. Ty hlava nacítí vymať beďarem. Tak mě ještě něco zvíře, vole. Mě serek se vůbec nepovídá o zápase. Že je o čem, viď? Děkuji za točený úkolů. Ahoj. Na mým begu. Jo.